Ty krávo. Čau, tady Freeskurt, vítám vás u tohoto dalšího videa a v dnešním videu, dámy a pánové, pojedeme do Strašnic a dneska tam nebudu sám a dneska tady nebudu jezdit sám v tohle videu, ale dneska budu jezdit s Petrem Macháčkem, který mi psal, že jde do Strašnic, si nechci s ním si zajezdit, říkám si proč, něco natočíme, třeba vymyslíme něco nebo mě třeba něco naučí, buví, uvidíme, jak to dneska dopadne, já rovnou jdu do auta, jdu si koupit něco k obědu a jedeme do Strašnic, do skateparku, trošku tam si zajezdit. Tak jo, jsem v autě. Dobrý, nice. Jsem v autě, jdu do Mekáče, jo, něco si koupím Mekáče, asi taková klasika, do auta rychle. A pojedu do toho skateparku, ještě si cestu musím koupit třeba Big Shock nebo něco, mám na to hroznou chuť. Co jsem chtěl říct, tak dneska tady to auto budu vracet, když ho vidíte nejspíš naposled. A dneska si budu přebírat nový auto, který už budu mít jakoby na delší dobu. Bude se jednat o Swift Sport, jo, žlutý auto, už jsem o tom mluvil vlastně v minulém videu. A je to takový prostě sportovnější auto, nebo nevím jak to říct. Těším se na to hrozně, o tady tom bude samotný video, mé předávačka prostě a vidíte jak to vypadá. Snad to bude v klidu všechno, hrozně se na to těším, fakt jako extrémně. Dobrý den, vítejte do Strašnic, zdravím, co si dáte? Dobrý den, já bych poprosil Big Mac menu s kolou. Ještě k tomu něco taštíčka nebo třeba? Ne, jenom Big Mac menu s kolou. Děkuju. Jen kartou budu platit. Jo. Okay. Děkuju. Oskano. Nazdár. Tak jo lidi. Dobrou chuť. Jsem už ve Strašnicích, zase klasika, zaparkoval jsem a jedu jezdit. Yes. Jsem zvědavý, jestli už tam Petr je, myslím, že jo, říkal, že už přijede dřív, aby se rozjezdil a začíná být pěkně, takže mám rado, že neprší, je v pohodě počasí. Nazdar. Čus. Kde máš věci? Tam v rohu. Okay, super. Je prázdno docela, viď? Ty jo, jo, na to, že je hezky. Přepnutý na GoPro tady, Petr Macháček. Nazdar, ještě takhle. Čau. Ti pak půjčím asi helmu, nebo GoPro teda. Tebe, mám jí moc nahoře, to by asi viděli tebe, můžu jít za tebou potom. A nebo si můžu, no nebo jo, tebe, já padu za tebou, uděláš nějakou sériečku tady, aby viděli, jak se pořádně jezdí. By the way, Petr Macháček, tyhle, to je ten, co tady s Johanem a ještě s Baudyšem, kdo ještě s váma začíná. No, s Kubou Wolfem, co má Gizmány. S Kubou Wolfem, jako samozřejmě. Jo, Martin Nogo vlastně ještě, tak tady začínali skutering, tyhle. Ale to dlouhá doba, přelom roku 2003, kamaráde. To, no ty krásno. Si pamatuju fakt, jak vždycky ty koloběžkáři seděli tam. Už si měl stanoviště, tady vždycky BMXka, tam na straně byli vždycky koloběžkáři a tady skejťáci, to si pamatuju. Jo, a ty brusleři tam. Brusleři tam lezdě, ale ty už tady snad ani nejezdí, ty vole. A vždycky ta bedna tady byla třeba u toho velkého kráteru, v té bedny se skákalo. To bylo hustý, no. Jak jde? Yes. Tak kombíčka a okay. Ty kráso. Teďka není jenom o trikách na placku, můžete jezdit i takovýhle streetový věci. Třeba můžete vodit do sudu. Ty vole. Tak si můžem. Ty krávo. Já jsem teďka nedělal, jsem koukat. Kamku, jestli na tebe, ty vole, nebo kam dopadám já, ty vole. Good. Jo! To piče! Jo! Jo! Kovičky! Kurva!
Pojde, dneska jsem oblečený dost jako retro, retro tričko, retro boty, ty vole. Já, ty seš dneska hodně OG scooter tady. No a já mám ještě kámo, doma jsem si vzal Kilko Mad Gear, takový to, je to tvrdý, ty vole. A to dělám tak hodně pomalu, takže jako by to uvidíš. Ty vole, to prostě úplně... Aha, to tady snad nikdo nedělá bubí. Ty krávo. Ty vole. No. No, neříkejte nahlas, máš takový. Seru na to. Ale vím, že jsem prostě furt jakž takž na noze. Ty krávo. Já jsem naděl, kudy mám jít, ty vole. Jsi říkal, jestli něco jmeš nebo ne, ty vole. Jinak lidi, co koukáte na video, dneska to nebude nic o tom, že já bych tady něco zandával, dneska tady hlavně natočit Petra, abyste viděli, co všechno se dá dělat na koloběžce, a že to není jenom o těch tricích, ale to dělám já hlavně. Já mě předsudky na ty koloběžkáře, to mě víš trošku mrzí, že chci ukázat, že prostě můžeš jezdit i abys nepřekážel ve skateparku, neznamená to, že jsi koloběžkář, takže automaticky překážíš. Přesně tak. Je to o každém jako zvlášť a myslím si, že nějaký hejtování je úplně zbytečný. Hlavně když vidíte nějaký prostě malé děcka na té koloběžce, který překáže, tak je lepší spíš mu vysvětlit, jak se v tom skateparku jezdí, co jsem dělal já několikrát, když jsem byl prostě na Smíchově nebo kdekoliv nebo tady, tak jsem tomu klukovi vysvětlil, jako kudy se tady jezdí, kde se skáče, kde se dopadá a tak. Týpek to prostě podle mě pochopil a nenajížel třeba z Elka naopak nebo takhle. Učený z nebe nespad, že? Přesně tak, všichni jsme byli malí, všichni jsme nějak začínali. Bar Smith Track Out. To je nějaký vysoký flair tady v tom rádiu. Jo, pojď. Já si jednou vyletím. Sady sednu. Ty jo, jsou nad coping jak... Ty krávo. Mě se líbil. To je dobrá věc. To je to něco mezi... To jsem udělal jedno omylem a pak říkám, to byl asi nějaký trik, ty vole. To jsme se naučili ve Švýcarsku tak ty v roce 2010, jo. Třeba ještě bar spin do toho. Že... No. Krávo. To bylo divný, ale jako... Přesně, já jsem tam jako... Nevím, jak to dopadlo, vole, ale dobrý. Máš možná boot first? Tak jo, ještě mezi tím mám takovou pro sebe challenge. Je 25, dlouho jsem nedělal fast point pro ně, tak pro svých fans tady vyvrzdám fast point pro ně. Ty král, tak jo. A na první? Kuba je mi svědkem, že jsem ho dneska nedělal. A... To jsem. Tak tam? Ty krávo! Kámo, je to tam. Jak to lákovky prostě, zmány. Jo, já přes ten fanbook, víš, to tam... Já nebudu provokovat. Jak to tam hrotili. Tak jo, jedem. Yes. A blondiáčku, počkej, jo. Blondiáčku, to je Počkej, teď jsem měl takovým stavem, jsem tam... Super, jsem tam málem hodil to beko taky, vole. Já jsem fakt jel, říkám, ty vole. To by the way, lidi, si chcete vidět trošku lepší videa, tak tady Péťa s Richardem vlastně točíte na DigiTV, odkaz máte v popisku. Jo, jsem rádi, když se budete koukat na naše videa, yes. To je jeden čistě jako výspíš našeho života, přesně pro ty koloběžkářů, ale samozřejmě tam je kolomotorky, takže kdo máte rádi, chcete yes. Sporty, check it out. Tak ne, třeba ale Čiše de Barbar se jmenuje Vodel, tak sám si to odjedu teďka. Tak dávej. Jsem odjel jednou, dvakrát. Jo, tam padne, vole. Timo Grandu. Ne! O, 3627 takový, jo.
Je to moje nejdelší peky, co jsem odjel. Dobrý, dobrý, dobrý. Ty vole, dobrý. Dobrý, stoj, stoj, stoj. Nazdar. Nazdar. Pecka. Ty vole. Ty kráso. Ty krávo. Takhle jsem se, tak už vím, jak to vzniká, vole, já se bouchám totiž tím jedním kotník, no jasný. A jo, to je ten Petr Macháček, který si pamatuju, vole. Ty polety tady přes krátery. A jediný, co umím takhle polet. A dostal se přes to, tak chtěl vypne. Úplně v pohodě, kámo, tak tady to jsem nejít vychytal, kdy jsem mohl, ty vole. Fuuu. Kámo, tak to byl můj nejvíc příjemný dopad v mém životě. Takže v životě jsem takhle příjemně nedopad, nevím, jak jsem to udělal. Já jsem přesto dal jednou super vip. Že jsem mi vyskočil, udělal jsem jakože... Jo. Jsem dal přesto a vím, že já to mám, kámo, video, jenom to tam střihnu teďka. Jo. A jo, překonal jsem svůj strach. Taká bubuska. Ty vlastně to je pišnej. První věc, kterou nedám přes na placku. Hele jo, lidi, tady v tom, co dám bar spin, tak on dodí fléra. Nevím jak, ale prostě ho tam dánu. A ty krávo. Tak jo. Frér, díky moc, Péťo. Já děkuju za to. Vidíme se vás příště. Přesně tak. Lidi, je tady závěr dnešního videa, jsem sice v jiném triku, jsem vlastně i v jiném autě, chtěl jsem natočit závěr, tak ho natáčím teďka, protože to video chci zítra vydat, tak abych to nemusel nějak jako komplikovaně dotáčet. A v jakém jsem autě, už je to auto, který budu mít prostě už u sebe na dost dlouhou dobu, to se dozvíte v příštím videu, kde se ho budu převzít do Suzuki, je to krasavec, teďka jsem se šel projet a je to neskutečný. Takže lidi, jestli mě ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte, protože skoro 60% lidí, co na mě kouká, tak nemá odběr, takže dej tam ten odběr, dej ho tam. Sledujte mě na Instagramu, instagram.com/freescoot a dejte mi lajky, odběry, všechno možné. Já se s váma loučím a u dalšího videa. Peace s váma, lidi. Já jsem Freescoot, se mnou jde celý klub. Děláme hluk, se mnou jde celý klub. Já jsem Freescoot, se mnou jde celý klub. Tady.